Ježišmarja, to byla teda rodeo. Ještě nejsme tak starý s tím tátou teda. Tato! Jo? Pojď, dávají slunce seno za chvíli. Hele, já tady hledám to pivo, kam zhodela? A jaký myslíš? No Plzeň, nebudu pít nic jinýho, ne. No přeci ti nebudu kupovat Plzeň, když stojí 35 korun. Ale ty divíš, že nic jinýho nepiju, tady je nějaká březí koza, no fuj. Já jsem ti koupila platana. No ale to vůbec, chceš, abych se po... Píp. To. Se neposral. No přesně. No kam jsi to dělala, ty to vždycky někam dáš, já to nemůžu najít. Ve špajzu vpravo dole. Tady vpravo dole nic není. Pro Krista pána, viděli jste někdy tohleto? Se podívat. Co viděli? Já si taky myslím, já to taky znám. Ne, určitě ty ženský to chlapům schovává, já to no, nemůžu nikdy najít. Saď se, že tam přijdu, šahnu a mám to. No to teda nenajdeš, protože tady to prostě není. No tady, ty to máš ne. Tady, no tady jo, vpravo tady. Dole, no. No ty jsi neříkala tady, ty jsi říkala tady. Ale ne, neříkám vpravo, tohle je vlevo, ty jsi koukal vlevo. No hlavně, že to je Plzeň. No a slunce se dodávají, teď po to přijdeme. Tak jdeme na to, jdeme na to. Chraň pámbu, je to jenom kousek, je to jen pár kroků. Tady vám to trochu opucuju takhle. Dobrý, tak nasedeme a jedeme. Tak pojďte si nasednout. Počkej tam, ten dešníček. Dešníček. Panenko Marie Podsepenská, vidíš to? Dešníček. Tak počkejte, já startuju. Startuju. Tak a jeden. Košíček. Jo, hod nám košíček. Jedem. A to moje. Co se vám to stalo, velebnosti? Jak to vypadáte? Vždyť jezdí jako bláze. A kdo to byl? Tvář jako anděl měla. Vlídně ke mně promluvila. A ručkou svou hebkou prach z mého těla očistil. Anděl, učiněný anděl. Bedříšku. Pojď. Bedříšku. Aha. Kdo to byl? Gabina. No teda inženýrka Tejfarová, no vždyť víš, jak jsme s ní chodili s Vencou, s Milunou a já jdou do školy, ty to víš, ne? No nevím, a co je to za fotku? Mendulka. No to jako... Inženýrka Tejfarová jezdí po okrese a na potkávání rozdává fotku svého dítěte, jako jo? No, ta fotka je pro... A pro koho? No, pro Vencu. Vencu Konopníkovic. Jo, a nechala jí Mírnik, no. Stýrnix u tebe, jo? No, vždyť víš, no, se Vence žení, ne, no. Tak říkala bych mu řek, že ho pozdravuju, a že na něj vzpomínaj, no. Ježiši. No, to je všechno, nebo ještě něco. Ježiši, chudák blažena. Prosím tě, hlavně to nikomu nevykládej. Jako hrob. Povídej, co stalo. Takže, kde byste viděli, co se stalo, počet. Kotka, Mendulka, Provenca, katastrofa. Čau, co je to tam venku za davy? Kde jsi byla? Za Vencou. Znáš jí? No jasně, to je přeci ta, ne? Takže znáš. Tak řekne mi někdo, co se vlastně stalo. Se zeptej mámy.
Co se stalo? Zeptej toho venci svýho, co se stalo? Že má dvouletýho marchanta s tisíc courou, to se stalo? Hajzla jeden! A teď je to blbost, vám to tady melu furt dokola. Že se nestydíš takhle zapírat? Vlastní má měl lhát rovnou do očí. To, že sama to říkala Miluně. Přijela jsem až v autě a i fotku mu dala. Vždyť ta holka je celá, ty když jsi byl malej, se koukni na ten nosánek. Ale prosím tě, kdyby pokoj s nosánkem, táto, řekni už jí taky něco. Ale prosím tě, co by mě furt říkal, co mě furt, to by mě už dát dávno pořádně přes držko. No toho bylo málo, nejdi furt s Milunou a teďko tohle to. A ještě tohle k tomu. Mámo. Švajne, rajn jeden. Ten váš, si tu breskou fuchtli, může klidně vzít. On pro tebe blážil. Stejně nebyla žádná partie. No tak Blážo! Ne, neponižuj se. Alimenty budeš platit tak jako tak. Žádný alimenty! Až jak se ukáže, kdo je vůbec otcem. Prosím tě, děť! A to víš, že jo, prosím tě. Paní inženýrka je někdo. Auto má studzexu, peněz jako šlupek. Aspoň budeme moc přistavit. Jsi nevyšli! Když vy přistavíte, tak my to poženeme pošto. Když vy přízoli, tak my kachličky. A když vy inženýrku, fuj, to budete koukat. Švihla kvůli tomu pivu pitomýmu. Jo, ale já si jdu pro další. No, to by se ti líbilo chlastat celý den, veď? No. Pro bytku jeden. No, to víš, že já ti řeknu. Ti nohy a vůbec. No, já ti řeknu, proč chlastám a začneš chlastat taky. No, to určitě. No, ale už jdu, nebo je tady, musím jenom všechno najít, už to mám.